Ale... Kolik to žere? 20 litrů. Asi zhruba. Levnej provoz, dobrý auto. Jezdí na benzín, nebo? Na co na benzín, záleží na tom, co toho naučíte jezdit. Co byste za to chtěli dát? Dáme málo. Kolik? 8. 8 čeho? 1000. 1000 korun? No. To musíme jít dáme rozhodnout. Je to tohle auto. Pontiac. Takže si ho prolíněte. Protože to takhle bude vypadat potom dáme ten. Až si ho dáte dohromady. Pojďte se na ně podívat. Tereza 8, 93. rok, ABS, klimatizace. Je to vám motor. Pod kůlnou. A hlavně to má techničák a čísla. Dobře, ale to chceme jít zítra pryč. Jo, mládenci, to jste si měli přišetřit, je mi líto. To nemá cenu. Je tady něco, co mi pak jezdilo teda? Hned? No jezdilo hned. No tamhle vzadu, nebo tadyhle ten kadet taky není špatný. Tady jezdí, to všechno jezdí, tamhle vzadu jsou motory, kola máme. Není problém. Není co řešit. Ale... Jo, tak malinký chybky, ale to víš, tak si hodíš nějakou generálku, aby není co řešit. Hnedka už... Jo, hnedka byste chtěli jet. No tak to jedině tadyhle vzadu. Není co řešit. No počkejte, to nás asi bez papíru nepustí na cestu, ne? Papíry mám, to je v pohodě všechno, aha. Není problém. Značky taky. Ideální by pro vás byl jste takový sympatický, mladý, perspektivní. Mám tu libový francouzský značky. A k čemu to? No ale tak je to ideálka, je to lepší. Řekneš policajtovi bonjour, on tě pustí dál. Víš, benga jsou tupý, takže je to všechno v klidu. Se s tebou dál bavit nebudu. Vysněl německy, jak je to blbý. Oni trošku už umějí to buchnout tak a tak, takže jako lepší jsou ty francouzský. Já to řídit nebudu. Na kdo to, no to je jedno, kdo to bude řídit, ale je to pro vás prostě lepší, je to lepší krytina. No. Kolik byste za to chtěl? No, kolik máte peněz? 8 tisíc. 8. Snad není možný. Co? A budu dělat u armády spásy za chvíli. Že jo? Read.